Ahoj jeden, teď si musím krknout, proč? Teď, když jsem začal točit. Ahoj jeden, kdo z vás mě pravidelně sleduje na Facebooku, tak si mohl všimnout, že jsem začal streamovat. Sice jenom zlehka, ale celkem mě to baví, takže proč ne? Mluvím o tom z toho důvodu, že jsem nedávno streamoval z taneční soutěže, kam mě vzal můj trenér. Jo, když to není vidět, tak fakt posiluju. Jak jsou takový ty pózy? To je jedno. Prosím, mě tam vzal můj trenér a kromě mě tam vzal i Filipa Jankoviče, což je vlastně tanečník, a já jsem akorát o něm věděl to, že ho znám z televize, že byl v talentu, že je dobrý, slavný, slavnější než já, protože v televizi, ale co není může být, taky to tam dotáhnu. No a když jsme se s Filipem viděli, takže jo, já jsem prostě klasický forkař, nejvtipnější člověk, který ho můžete znát, tak říkám, je, čau, já tě znám z televize, ty jsi ten, viď? Ten český tanečník, co tančil s Justinem Bieberem. No a pak to přišlo. Filip s udiveným výrazem jenom dodal. Jak to víš? To jsi mě jako tak nastudoval, já jsem úplně překvapený. No, tak to by byl pokus o vtip. Hele, jako já jsem se snažil. Já a humor prostě nebudeme kamarádi. No nakonec z Filipa vypadlo ale to, že vlastně není dobrý jenom jako obyčejný tanečník, ale že je vlastně přeborník v tom, jak tančit na podpatkách. Na podpatkách? Chápete to? Na těch botech, na kterých samotní holky někdy neumějí ani chodit? Na těch botech. Hele, já když jsem šel s kámoškou, která šla na podpatkách, tak jsme přecházeli z silnici, byly tam kostičky, ona šla, ten podpatek se jí tam zasekl a došla na druhou stranu bez boty. Víte, kdy to zjistila? Až na druhé straně. A zhruba když tak šla a takhle jako furt padala. Nevím, ten kluk mi tvrdil, že na tom umí tančit. Blbost. No, jenomže je YouTube, je internet a když jsme dorazili domů, tak mi poslal tohle video. Jak jste si i vy mohli všimnout, tak očividně nekecal a já tomu do dneška nerozumím. O tomhle všem vám povídám jenom z jednoho prostého důvodu. Nedávno mě pozvali z O2 na natáčení televizní reklamy. No, pozvali. Nabídli mi, jestli nechci vidět, jak to vypadá, když se točí něco fakt velkýho. Což samozřejmě, proč ne? Kdo by nešel? Jonáš šel. Tak jsem se na to šel podívat. No a celý to vlastně probíhalo tak, že tam bylo molo, po kterém se chodil catwalk. Znáte to, takový ty modelky, jdou, mrknou, hodí pusu. Znám to jenom taky z YouTube, tak jsem byl rád, že jsem to mohl vidět naživo. A protože je to reklamní televize na O2 TV, tak vlastně všichni měli televizi na hlavě. Což vypadalo dost zvláštně, dost zajímavě. A počkejte si na výsledek, za chvilku stejně budete znát všichni z televize. Jenomže pak to přišlo. Ty Jonáši, máme to skoro hotový, máme teď chvilku času, nechci si to taky zkusit? Říkám, tak televizi na hlavu si vemu, projdu se, zážitek. Proč ne, natočím si to na Snapchat, že jo, ať lidi pobavím. Ano, takhle špatný humor mám. No a šel jsem to zkusit. Normálně jsem si v teniskách prošel, natočil jsem si Snapchaty a oni, když jsem se vrátil, tak jenom mi mysleli, že by si vzal ty boty s tím podpatkem, jako měly holky. A normálně si to zkusil. Chápete? Boty s podpatkem a zkusil. Hele, mám z toho video. A nechápu, nerozumím tomu, jak ty modelky můžou jít rovně, jako fakt, jo? Že vypadají tak, jak vypadají, jdou tak, jak jdou a nic si nezlomněj. Jsem to zkusil. A takhle to dopadlo.
jak jste mohli vidět, modelka za mě určitě nebude. Takže rap nevyšel, youtuber taky ne, a modelka taky ne. Hele, furt to není ztracený, že ne? No, a teď jak jste viděli vlastně tu televizi, o kterou tam hrozně šlo, že jo, pro O2 TV, tak jsem si řekl, že bych o jednu z nich mohl pro vás udělat soutěž. Jasně. Kdo by chtěl televizi, v který nic nedávají? Jediná hezká věc, která v ní bude, budete vy, když se podíváte sami do zrcadla. Jak je tenhle for špatný, mi došlo, až když jsem ho začal říkat nahlas. Sorry, že jste to vůbec museli slyšet. Rozhodl jsem se, že o tuhle televizi udělám soutěž. Kdyby chtěl někdo fakt známou televizi, protože za chvilku budou znát všichni, co se koukají na televizi, protože to bude ta televize z té reklamy, tak kdybyste tuhle televizi někdo chtěl mít doma, tak sledujte můj Facebook, který najdete v popisku videa, kde běží soutěžní link, kde se můžete zapojit a vyhrát tuhle tu televizi a mít jí vystavenou. Tak a tohle by bylo všechno pro dnešní video. Doufám, že vás video bavilo, protože bylo super. A pokud se vám líbilo, dejte mu like. Pokud se vám nelíbilo, běžte pryč, protože tohle video je vážně boží, tak jako tahle televize, kterou i vy můžete vyhrát. V popisku najdete odkaz na můj Facebook, kde běží soutěž, která je vážně boží. Ano, tak boží jako tahle bedna, kterou každý bude chtít mít doma. Já vám děkuju, že jste dokoukali až sem a hlavně nezapomeňte, vidíme se u dalšího videa. Dejte mi like, napište mi komentář, jak jsem krásnej a konečně jsem v televizi. Pozri se na mě, mama, kam jsem to dotáhl? Jsou v televizi! Ahoj, jedem!